exkluzivní a prémiové pistole, které jsou vyráběny v České republice, to jsou pistole Arken Firearms, které se od ostatních možností na trhu liší svým unikátním patentovaným mechanismem AF Speedlock, díky kterému tak mají velmi nízký závěr a hlaveň tak mají potom velmi nízko k vaší ruce, což samozřejmě minimalizuje zdvih zbraně a zlepšuje její střeleckou výkonnost. Každopádně, tento mechanismus tak není to jediné, v čem jsou tyto pistole odlišné. Hop. Ahoj, zdravím vás, vítám vás tady u tohle videa na mém kanále, pro ty, kdo mě neznají, tak já jsem Honza a dneska bych vám tady rád představil tyhle pistole. Jsou to pistole Arken Firearms, které, jak už tady zaznělo, tak jsou vyráběny právě tady u nás v České republice. Na začátek tak samozřejmě plný vysvětlení mého vztahu k Arken Firearms, tak za tadyto video nemám žádný peníze, ani nic jiného, ani pistoli, ani žádný další produkty. Na tadyhletom videu tak jsem se samozřejmě s Arken Firearms domluvil, potom co jsem měl možnost si tady ty pistole vyzkoušet na střelnici, tak mě ta značka a celkově ten koncept pistolí oslovil natolik, že jsem řekl, že bych na tadyhlety pistole rád natočil video a domluvili jsme se na tom, že mě tady půjčej pistole, abych vám je tady mohl ukázat a to video vám tady natočit. A jinak to je vlastně jediný náš vztah, který tady probíhá. Ještě bych tady na začátek chtěl taky samozřejmě moc poděkovat patronu, patrony místo, kam když se přidáte, tak tím podpoříte moji tvorbu a díky patronu tak jsem schopný dělat tadyhle ty nezávislý a nepodplacený videa. Na patronu tak za vaši podporu, tak na oplátku, tak je bonusový content, děláme tam live streamy, jsou tam hlavně tréninkový videa, dry fire videa a spoustu dalšího bonusového contentu, který prostě nikde jinde není. Takže co se týče společnosti Arken Firearms, tak jak už tady zaznělo, svoje zbraně tak vyrábí tady u nás v České republice, což si myslím, že určitě oceníme, a konkrétně v Karlových Varech, kde je zároveň i sídlo této společnosti. Já jsem měl vlastně i možnost je navštívit a podívat se do výroby, protože mě pozvali, že si můžu udělat exkurzi, což jsem samozřejmě s radostí toho využil. A rozhodně vám můžu říct, že to není žádná garáž, ve které by stloukaly pistole, ale jedná se opravdu o seriózní výrobu, která má kapacitu až zhruba 10 000 pistolí ročně při dvousměnném provozu. Hodně na mě udělalo taky dojem to, jaký důraz se klade na kontrolu kvality a celkově na to zpracování a na to, aby opravdu každý zákazník tak dostal opravdu 100% prostě pistoli, co bude fungovat, bude mít minimální tolerance a bude bez ústupků. No a myslím si, že spoustu společností tak by se tady nad tím měli taky zamyslet. Ve své výrobě tak jinak používají samozřejmě špičkové stroje a technologie, za kterými stojí i samozřejmě špičkový tým lidí, protože jak určitě víte, bez lidí to prostě nejde. Když jsem byl ve Varech, tak mě opravdu překvapilo, v jak málo lidech tak dokáže ta výroba běžet. A mně osobně to přišlo spíš jako výhoda, protože se tady nesetkáme s takovýma těma klasickýma nevýhodama té masové výroby. K výrobě a mé exkurzi do Varů tak se ještě dostanem a teďka zpět k pistolím. Nejprve tak bych si tady rád vysvětlil ten jejich mechanismus tady těch pistolí, poté tak bychom se podívali na jednotlivé prvky a porovnali si ji s takovým standardem a nakonec si řekneme i něco k té její stříletelnosti. Takže, co se týče toho jejího mechanismu, tak jak už jsem říkal, jedná se o mechanismus s názvem AF Speedlock, je to patentovaná technologie právě Arken Firearms a má oproti klasickému mechanismu Browning, kdy vlastně dochází při nabíjení zbraně, při cyklování zbraně, tak dochází k poklesu vlastně hlavně, že vlastně poklesne nábojová komora, tím poklesne celá hlaveň a pak dojde vlastně k nabití a vlastně vidíte, že vlastně celá hlaveň je nakloněná. Mechanismus AF Speedlock, tak tady k žádnému poklesnutí hlavně nedochází a dochází tady pouze k posunu tý hlavně zhruba 5 mm dopředu a dozadu, což když koukáte na nábojovou komoru, tak to teďka určitě krásně vidíte.
Díky tomu, že nedochází k žádnému poklesu hlavně, tak právě Arkham Finance mohli udělat velmi nízký závěr a díky tomu tak i tu osu hlavně mohli přiblížit co nejblíž vaší ruce. Myslím si, že blíž tu osu hlavně má už snad jenom Alien, protože opravdu je to velmi blízko a je to zhruba 12 mm. A co se týče potom toho mechanismu, tak jak teda potom vidíte, tak i když vlastně ta pistole zacikluje úplně až dozadu, tak hlaveň furt zůstává vodorovně se závěrem a s tělem. Díky tomu, že se nám ta hlaveň vůbec nehejbe, tak má taky zvýšenou spolehlivost, co se týče použití tlumičů, je jedno, jak třeba těžký tlumič použijete, i co se týče kompenzátorů a tak dále s různým střelivem, tak není tady problém, že by to nějak zhoršovalo spolehlivost této pistole. Já osobně tak třeba s Glockem, tak mám právě problém, že jakmile na něj dám nějaký kompenzátor a střílím přebíjenýma nábojema, tak je to prostě špatný. Tady s tím, tak jsem střílel s přebíjenýma nábojema, jak s kompenzátorem, tak i s tlumičem a i s velmi slabýma přebíjenkama, tak to furt fungovalo. Takže ta spolehlivost tady s tím, tak se mě velmi líbí. Když se na ten mechanismus podíváme, tak uděláme si rozborku. Vždycky samozřejmě nejdřív kontrola a rozborka se potom provádí pomocí rozborného čepu, který vidíme tady na boku té zbraně. Ten se vymáčkne, potom se vytáhne a můžete závěr krásně sejmout dopředu. Tadyhle vlastně v tom závěru tak vidíme trojitou vratnou pružinu nebo prostě vratný mechanismus složený ze tří pružin, což je taky další vlastně výhoda tadyhle těch pistolí. Když dáme tu vratnou pružinu, tak tady potom vidíme tu kulisu, neboli vlastně závoru, která uzamyká právě tu hlaveň, když je závěr dojetej dopředu. A až vlastně, jakmile dojde potom ke zpětnímu rázu a hlaveň tak zacikluje směrem dozadu, tak tadyhle ta součástka tak trošičku vyleze směrem dolů a tím právě dojde k odemčení a ta zbraň může zacyklovat. Jinak tady vlastně vidíte tu závoru. Když se podíváme tadyhle dál vlastně do toho závěru, tak tady vidíme blokaci úderníků, která je tadyhle na straně, tadyhle tak máme vlastně potom úderník. Když se podíváme do těla té zbraně, tak tady vidíme, že tělo tak má krásně dlouhý vlastně lišty, skoro vlastně po celý výlce, což určitě je taky výhoda. A tadyhle potom vidíme spoušťový mechanismus, který je samozřejmě taky unikátní. A jinak spoušťový mechanismus tak má vlastně všechny safety prvky, na který jsme zvyklí z moderních zbraní. Takže máme tadyhle samozřejmě jazyčkovou pojistku, která tentokrát už není udělaná tak, jak jsme zvyklí třeba u Glocka, kdy máme jazyčkovou pojistku opravdu tady takovou prostě v tom jazyčku, ale tadyhle tak ta pojistka tak je vlastně celý ten jazyček, takže potom tím prvním namáčknutím té spouště tak odlišťujeme vlastně obě dvě, odlišťujeme tu jazyčkovou pojistku a potom až dochází k tomu vypuštění té spouště. Ta spouště je opravdu moc hezká, hnedka si ji taky ukážeme. Jinak sborka je taky velmi jednoduchá, stačí potom vrátit hlaveň, vrátit tam tu závoru, vrátit vratnou pružinu, zpátky nasadit do kolejnic a potáhnout zlehka dozadu a zasunout ten rozborný pin a máme zbraň krásně složenou. Jak jsem mluvil o té spouště, jak bych ještě doplnil, že se jedná o čistě single action spoušť a jinak díky té vratné pružině s těma, nebo tomu vratnému mechanismu s těma třema pružinama, tak vlastně vidíte, že přímo ten první cyklus té zbraně, ten první jakoby potáhnutí dozadu, zhruba tohle, tak je opravdu velmi jednoduchý. Díky tomu tak třeba press checky tak jdou udělat opravdu velmi snadno a cítíte, že právě dochází k mačkání té jakoby nejslabší pružiny a čím jdeme víc dozadu, tak tím je cítit, jak je přidávána postupně ta síla, že vlastně závěr tak jde dozadu tlačit postupně hůř. Každopádně opravdu tadyhle to tak je velmi příjemný potom na střelnici, když člověk si potřebuje udělat press check, potřebuje zkontrolovat zbraň, tak ta první fáze je velmi jednoduchá, takže press check uděláte velmi snadno, podíváte se, jestli prostě máte nabito, nemáte nabito a tohle je opravdu velmi fajn. Tak jo, myslím si, že ten mechanismus jsme si teďka tak nějak popsali a teďka bychom se tady podívali na jednotlivý prvky těch zbraní, protože opravdu máme tady spoustu zajímavých věcí, například modulární gripy, k tomu se hnedka dostaneme, ale vezmeme to tady klasicky pěkně odpředu. Co se týče vlastně jednotlivých modelů Arkham Firearms, tak máme dva modely.
Máme Type B, který vidíte tady u mě. Type B tak je tady vepředu s tímhle vybráním vlastně na záběru. Pak máme Type D, typ D. A typ D, tak ten je víc, má takový víc konzervativní vzhled, má vlastně tadyhle to drážkování udělaný svisle dolů a nemá tadyhle to vybrání na tom závěru. Mně osobně tak se víc líbí Type B, který tady mám. Za prvý díky tomuto vybrání tady na závěru, tak se právě velmi snadno dělají press checky, velmi snadno se dělá jakákoliv manipulace, i když má člověk kolimátor a nabíjí svoji pistoli tady vepředu, což já třeba osobně dělám i třeba na soutěžích, tak právě nabíjím tadyhle za tu přední část, tak tady je to fajn, že si člověk za toho opravdu ruku hezky zasekne, pistoli si nabije a funguje. Za mě tak je to velmi příjemný a celkově i designově, tak se mně líbí právě spíš tady ten typ B. Se týče potom konfigurací, tak můžeme volit mezi několika konfiguracemi. Můžeme mít pistoli, která bude bez závitu a bez optic ready přípravy. Potom můžeme volit pistoli, která bude mít optic ready přípravu a bez závitu. Pak můžeme volit pistoli se závitem a bez optic ready. A pak to, co vidíte tady, kdy mám vlastně pistoli jak se závitem, tak i s optic ready přípravou. Co se týče optic ready příprav, tak aktuálně tak Arkon nabízí dvě varianty. Nabízí buď footprint Acro, anebo footprint Shield RMS, který mám tadyhle, takže tam potom buď pasuje kolimátor od Shieldu, shieldiácký kolimátory, tohle je třeba RMSX, tadyhle vlastně tak mám vlastně to samý, anebo tak například velmi skvělý kolimátor na každodenní nošení Holosun EPS, který já právě aktuálně se taky chystám testovat, tak ten do toho taky padne, protože zrovna tady ten kolimátor tak má taky ten Shield RMS footprint a celkově on ten RMSácký footprint tak je docela hodně výhodný. Právě díky tomu tak třeba vůbec tady ten kolimátor tak může být udělaný tak, jak je udělaný, protože na jiný footprinty tak by to vůbec nepasovalo. Takže aktuálně to je s těma footprintama takhle. Do budoucna, když jsem se bavil s lidmi z Arkon Firearms, tak možná budou ještě nějaký další footprinty. Zatím to je všechno v nějakém vývoji, v nějakém testování, uvidí se, co se jak osvědčí a tak. Dále tak si u každé pistole můžeme volit z toho, jakou chceme texturu tady toho gripu. Tadyhle ty gripy tak si Arkon Firearms nechává dělat od společnosti Talons Grip, která jim dělá přímo gripy na míru a máme na výběr buď z nejostřejší smirkové varianty, potom Talons Grip Pro, což je takovýho něco mezi, jak kdyby gumovej smirgl, a potom klasický Talons Grip jenom gumovej, ten tady bohužel dneska nemám. Do budoucna tak možná budou i v doplňkovém sortimentu pro tadyhle ty pistole tak nějaký vlastně tadyhle ty textury i od jiných výrobců. Když si pistoli kupujete, tak si můžete vybrat aktuálně vlastně tadyhle z těch tří variant. Já osobně, když jsem tadyhle to poprvé slyšel, tak jsem si říkal, že bych třeba radši bral na tom nějaký stippling nebo prostě něco takového. Každopádně kluci s Arkon Firearms tak mě říkali, že tadyhle ten smirkový grip tak je opravdu jakoby hodně dobrý, že fakt ten jako grip to udělá, nebo ta smirková textura, že ten grip to udělá opravdu pořádnej. Já jsem bohužel s Talons Grip neměl úplně zas tak dobrou zkušenost. Já jsem tenkrát testoval to pročko, to se mě hrozně rychle odrolilo. Každopádně tadyhle tu jednu pistoli tak jsem teďka měl půjčenou na nějaký čas, protože jsem si s ní vlastně vyzkoušel střílet nějaký závody, k čemu jsem se a chtěl dostat ještě později, ale už jsme u toho. A díky tomu tak jsem měl možnost tuhle pistoli testovat opravdu díl. S týhle pistole mám aktuálně nastřílení nějaký 2-3 tisíce a opravdu pravidelně jsem s ní sušil, takže ta pistole byla velmi používaná a musím říct, že ten smirkový grip tak drží překvapivě dobře. Jsem z toho fakt jako nadšený a jsem z toho jako hlavně překvapený. Opravdu jsem nečekal, že ten smirkový grip to takhle vydrží. Jsem strašně moc rád, že jsem měl možnost si tu pistoli takhle vyzkoušet trošičku díl, protože jinak bych vůbec vám jako nemohl říct, že to je good. Každopádně ten smirkový grip tak drží skvěle, co se týče gripu vaší ruky na té pistoli, tak uděláte brutální grip, neklouže se vám to, i když máte sebevíc pocený ruce. Každopádně občas to je až dost ostrý. Já třeba ze sušení tak jsem měl úplně rozdrbaný ruce od toho, na každodenní nošení tak bych vám to určitě nedoporučil a šel bych buď do toho pro, anebo možná spíš úplně do té gumové varianty, protože u toho pročka nemám otestovanou tu životnost a tu výdrž. Každopádně pokud byste si ten
typu pistoli koupili s nějakým gripem, nevyhovovalo by vám to, nebo by se vám ten grip zničil, tak tu pistoli můžete, ten rám té pistole můžete poslat do Arcan Firearms a oni vám tam vlastně nechají udělat ten nový grip. Když jsme u toho rámu, tak další skvělá věc na tadyhle těch pistolí je to, že tady ten plastový rám, který tady je, tak není hlavní součást zbraně. Ta hlavní součást zbraně tak je jenom ten spoušťový kontejner, takže zase ty gripy jsou přímo vyměnitelný. A aktuálně tak je vlastně tady taková prototypová záležitost, možná už postprototypová, která snad brzo půjde do prodeje, což je právě i kovovej rám, což tady vidíte tadyhle. Je to 3D tisk steel frame, takže můžete mít potom kovovou zbraň. Je opravdu těžká, ale zase naopak tomu mnohem víc ten kovovej grip přidává, co se týče těch střeleckých vlastností. Já jsem měl samozřejmě taky možnost tady ten frame kovovej si vyzkoušet. A musím říct, že ty střelecké vlastnosti s tímhle rámem tak jsou ještě lepší než s tím polymerovým, a i s tím polymerovým to je sakra dobrý, ale to zase trošku předbíhám. Další velmi zajímavá věc, co se týče toho rámu, tak je to, že každá zbraň tak je vlastně to úplně modifikovatelná podle preferencí každého uživatele. Jinak tady vidíte nějaký vlastně prototypový stippling. A co vám tady hlavně chci ukázat je to, že ten grip je takhle vlastně dělený na takový tři části, kdy máme ten základní grip a tu pistoli, tak můžeme mít i v tady té konfiguraci. Aktuálně tak tady na tu konfiguraci, což by byl jakoby subkompakt, tak nejsou vyloženě na prodej zásobníky, každopádně už jsou vynalezený prototypový zásobníky, které snad zase velmi brzo půjdou do prodeje a budou i krátký zásobníky, které budou mít, myslím si, že snad 15 ran do vlastně tadyhle toho rozložení, kdy vy si úplně odeberete vlastně všechno a budete tu mít pistoli v co nejkratším provedení toho gripu, hlavně právě třeba na skrytý nošení. Já jsem měl možnost si tohle porovnávat s Glockem 19, což vám tady vlastně rovnou i můžu ukázat. A je hrozně zajímavý, že tady, i když ta pistole, tak když srovnám jenom ty rámy, jo, tak vidíte, že srovnám jenom ty rámy, tak opravdu je to o mnohem kratší než ten Glock. Každopádně ta pistole, tak co se týče toho, jak mě tam sedne ta moje ruka, tak jsem na tom úplně stejně jako s Glockem 19. Takže při mnohem kratší pistoli se na to vaší rukou dostanete úplně stejně jako na Glocka, což je právě udělaný díky tomu, že ta pistole, že vám ta ruka sedí na ty pistoli vejš, že máte ten závěr mnohem blíž k vaší ruce a díky tomu tak můžete mít kratší pistoli, ale vejdete tam stejně. Jak můžete tady vidět u mě, tak mám to zhruba na půl prstu vlastně tadyhle, a když vám ukážu sebe na Glockoi 19, řekl bych, že jsme úplně na totožní záležitosti. Další varianta, kterou můžeme mít, tak je, že si tam dáme jeden článek, což je velmi výhodný, protože zrovna tadyhle ten článek, tak dáváte si tam článek, který má opravdu krásný magwell, což vlastně vidíte i tadyhle, že opravdu ten magwell těch pistolí tak je opravdu úžasný. Tadyhle s tou variantou bych řekl, že se dostáváte zhruba na Glocka 17, což opět můžeme si hnedka ukázat. Takže máme tady Glocka 17 a Arcan Firearms Type B. Tak nejprve si porovnáme závěry. Vidíte, teďka mám srovnaný vršky závěrů. A Glock tak je o kousíček delší, když bychom měli Arcana bez závitu, tak by Glock byl o kousíček delší, ale opravdu jenom o kousek. No a co se týče potom srovnání gripů, tak musím to tady srovnat tak, kde mě sedí ruka, což je zhruba takhle a vidíte, že Arcan je opět kratší, ale ta ruka tak se mi tam vejde líp než na Glocka, což vám hnedka ukážu. Jo? Máme tady zhruba o půl centiáku, je zase kratší a teďka, když se podíváte, jak se mi tam vejdou ruce, tak vejdou se mi tam prostě stejně. Jo? Tohle byl Glock 17 a tohle je Arcan v té nejkratší kombinaci. A prostě tady udělám jakoby full size grip, kdy já se celou svojí rukou krásně vejdu na ten grip té pistole, je to pro mě velmi příjemný grip. Třetí varianta tak je to, když máte vlastně ten grip nejdelší, jak můžete mít, a tady vidíte, že máte ještě místo navíc,
což já právě mám i u té pistole, se kterou teďka střílím závody, a musím říct, že to je velmi příjemný, že tady člověk má opravdu ještě místo navíc, přidává vám to takovou jistotu, přidává vám to takový ten pocit, že nejste na kraji, a opravdu ta pistole s tím nejdelším gripem, tak se drží opravdu skvěle. Takže pro lidi, co mají velký ruce a mají tu pistoli, že ji nemají na skrytý nošení, budou ji mít třeba na soutěže nebo tak, tak ten dlouhý grip, který je vlastně i u té kovové varianty, tak je opravdu parádní a uděláte na tom velmi příjemný grip. No a jinak se týče těch zásobníků, tak full size zásobník do full size gripu, tak ten má 19 kapacitu, a potom tadyhle ten kompakt zásobník do gripu s jedním článkem do kompakt gripu, tak ten má kapacitu 16 plus ve vývoji je právě ten subkompakt. Jinak samozřejmě velký zásobník tak vám bude pasovat i do kratšího gripu. Čím se taky ergonomicky liší právě třeba s Glockem, tak je úhel té pistolové pažbičky, kdy Glock tak je mnohem víc ostřejší, je mnohem víc takhle, když to Arcan Firearms tak je mnohem, ne mnohem, ale je trošičku rovnější. Mně osobně tak se tohle opravdu osvědčilo, samozřejmě z začátku jsem se na to nemohl zvyknout, ale po nějaký době, co jsem s tadyhle tu pistolí sušil a trénoval, tak jsem se na to zvyknul a musím říct, že se mě drží dobře a hlavně mnohem intuitivnějc, tak s ní po vytasení dostanu ji hnedka jakoby na záměrnou. Hnedka vidím svoji tečku, hnedka vidím svoje mířidla. Je to pro mě mnohem přirozenější a mnohem intuitivnějc vlastně dokážu tu tečku najít hnedka na první dobrou. Takže vrátíme se ještě zpátky teďka k jednotlivým prvkům těchto pistolí. Já si tadyhle vezmu například tuhle s Akrem. K závitu už jsem říkal. Potom, co se týče mířidel, tak každá pistole je dodávána s kovovejma mířidlama, kdy máme nádhernou mušku s optickým vláknem a vzadu tak máme čistě černý hledí. Tohle je konfigurace, kterou já miluji na pistolích, kterou vlastně sám mám na svých klokách, kdy samozřejmě bohužel si to člověk musí vyměnit. Tady mám zase mušku se světlovým vláknem a vzadu černý hledí. To je podle mě nejlepší konfigurace mířidel, co člověk může na svý pistoli chtít. K mířidlům je ještě potřeba říct, že jsou plně kompatibilní s Glock mířidlama, takže ať budete mít jakýkoliv Glock mířidla, tak se na to můžete dát, ale já osobně nevidím absolutně důvod si tam dávat jiný mířidla, maximálně třeba s tím Akrem, když by člověk chtěl mířidla vidět přes ten kolimátor, tak by si musel dát trošičku vyšší, ale jinak ty mířidla jsou velmi kvalitní a jsou opravdu fajn, opravdu se s nima dobře střílí. Co se týče tady toho railu, tak jedná se o klasický Picatinny rail, takže se na něj dá přidělat příslušenství. S nějakýma svítilnama tak byl trošičku problém, že seděly ty svítilny moc vepředu, že na ně pak člověk blbě došáhnul rukou. Každopádně například třeba s X300, každopádně dají se vytisknout na 3D tiskárně vlastně ty díly, které se vkládají do těch svítilen, ty jakoby vnitřní uchyty, díky kterým se vám ta svítilna posune víc vzadu. Aktuálně nevím, v jaký fázi tohle zrovna je, ale myslím si, že do budoucna tak by Arcan tadyhle to i mohl právě nabízet jako nějaký doplňkový sortiment. Jinak co se týče například svítilny TLR 7A, tak sice takhle to vypadá, že ta svítilna sedí docela vepředu, protože ona tady máme docela dlouhý lučík. Každopádně já, když tam dám svý ruce, tak vidíte, že přesně tady, jak mám palec, tak mám ty spínače a to spínání TLR 7Ačka, tak je pro mě velmi intuitivní a já vlastně tady s tím jsem úplně jako naprosto v pohodě. Myslím si, že to i vypadá jako relativně dobře. Přijde mně, že docela ta svítilna jakoby k tady těm pistolím i sedí, plus samozřejmě ta X300, tak na tom taky vypadá velmi dobře. Ale já bych byl OK tadyhle s TLR 7Ačkem, krásně by mě to sedlo. Popravdě já se na ní dostanu intuitivněji než u Glocka, kde ji mám posazenou víc dozadu a musím tam ten palec až jakoby moc de facto kroutit. Tady když vlastně mám to místo a ten grip vlastně mě tady takhle krásně vychází, tak já se tam jenom dostanu velmi snadno a spínání svítilny tadyhle na těch pistolích tak pro mě bylo i velmi právě intuitivní. Co se týče dalších prvků, tak ovládací prvky jako vypoušťák závěru, vypoušťák zásobníků, tak jsou na velmi intuitivních místech. Za mě osobně tak jsou i velmi dobře udělaný, co se týče velikosti. Vypoušťák zásobníků tak je velmi rychle vyměnitelný, otočitelný na druhou stranu. Vyšroubujete šroubek, vyrazíte vlastně ten záchyt zásobníků, přehodíte si to na druhou stranu a máte hnedka vypoušťák pro leváky. S vypoušťákem závěru zase neměl jsem absolutně problém, neměl jsem problém, že bych si ho svojí rukou zachytával a neměl jsem problém, že bych ho nemohl aktivovat, takže za mě ovládací prvky opravdu na jedničku.
Co se týče ještě dalších prvků, která tady ta pistole má, tak tady vzadu tak vidíme, že má indikátor toho, jestli máme tu zbraň nataženou nebo ne. Jo, takhle natáhnu. Vidíte, že je tam vidět ten úderník. Co se týče teďka té spouště, tak tu si taky ukážem. Takže, jak jsem říkal, máme tady takovou první stage, kdy vlastně jenom deaktivujeme tu spouštěvou pojistku. Potom tady máme druhou stage. To byl velmi krátký pre-travel, který jsem ani nestihl vám doukázat. Takže tohle je nějaká první stage. Tady je druhá, to byl ten pre-travel. První, druhá. Teď máme velmi solidní zeď a nádherný prolomení. Co se mně na tadyhle těch pistolích strašně líbí, je opravdu ta spoušť, ta první rovnej, place, plochej jazyček spouště, za mě super. A hlavně líbí se mně ten chod a ta zeď, která tam je, tak je hrozně zajímavá, ale je neskutečně příjemná. Protože ta spoušť má sice zeď, ale ta zeď je jak kdyby měkká. Já zkusím mačkat velmi pomalu. Viděli jste, že ta zeď je opravdu jakoby není úplně tvrdá, že člověk na ní nenarazí. Takže tu spoušť můžete krásně mačkat i při rychlém střílení, prostě že ji vezmete celou nahned, bez toho aniž by jste udělali prostě, aby vám to tu zbraň nějak extrémně ovlivňovalo. A na druhou stranu při precizním střílení, tak ta zeď je velmi čitelná, takže člověk si opravdu na tu zeď může krásně najet. Ví, že tam je a pak jakmile se z ní rozhodne vystřelit, tak zase tím, že ta zeď je taková jakoby měkká, ale krátká, díky tomu tak vy jakmile se rozhodnete, že chcete vystřelit, tak z té zdi to jde krásně a nedojde, že byste tu zbraň, že zase při mačkání té spouště, že by vám to nějak tu zbraň ovlivnilo, že byste s tím měli potom tendenci strhnout, ale díky tomu, že tam zeď je měkká, tak to dokážete krásně promáčknout, aniž byste právě s tou zbraní někam hejbali. Ukážeme si ještě reset. Za mě osobně tak reset by mohl být trošičku kratší. Ukážeme si to ještě na jiný pistoli, protože zase záleží vždycky, která pistole je ochozená. Ukážu to ještě jednou. Jo, ale hnedka po resetu, tak jste hnedka zpátky na zdi. Takhle to vypadá, že by opravdu ten reset mohl být trošičku kratší. Každopádně, jakmile potom nějak prakticky střílíte a tu spoušť mačkáte, tak stejně člověk tam nějaký pohyb tím prstem musí dělat a je kolikrát lepší udělat ten pohyb větší a tu spoušť si znova namáčknout, než aby člověk se snažil úplně dělat nějaký mikropohyb a díky tomu tak pak samozřejmě měl trigger freeze. Takže mě tady ta spoušť při nějakým rychlým střílení absolutně nedělala problém. Nedělá mě problém dostat se na nějaký 0-16 splity, když se na to soustředím, dělám na to nějaký drill, jako jsou třeba doubles nebo build drill nebo něco takového, tak se s tím dostanu i na 0-16 splity, což na mě, to je s pistolema na Striker Fight pistole hlavně, tak je to naprosto OK. Jako asi úplně poslední prvek tady té zbraně bych zmínil vlastně tadyhle takový zvláštní tvar na tom rámu té zbraně. Díky tomuhle tvaru tak se vám ta zbraň opravdu hezky opře do vaší ruky a hlavně díky tomu opravdu se vám ta zbraň dostane co nejníž k vaší ruce. V začátku, když jsem to viděl, tak je to takový divný, ale fakt, když tu pistoli chytnete, tak cítíte, jak vám ta pistole nádherně, jak kdyby úplně se zarila, vpila do vaší ruky, nevím, jak to popsat, ale opravdu člověk, když to takhle chytne, tak máte pocit, jak kdyby pistole ruka byl prostě jeden díl, drží se to, celkově se ta pistole drží velmi příjemně. Plus ještě takový bonus, tak je vlastně tady ten rangeback, který člověk dostane k každý pistoli. Na něm je fajn, že za prvý máte kapsičku na díly a za druhý vejde se vám tam dohromady 5 zásobníků plus ještě jeden ve zbraní, protože 2 dáte tady dopředu, 3 zásobníky tak dáte tady dovnitř, plus jeden můžete dát ve zbraní. Zbraní potom tady vlastně takhle krásně uložíte. Zavřete to a jste na střelnici, máte sebou 6 zásobníků, když budeme počítat i ten ve zbraní, samozřejmě prázdnej, že jo, a jste ready prostě na střelnici, protože co víc chtít než zbraň, 6 zásobníků, kapsičku s náhradníma dílama a s nějakým nářadím, prostě ideálka, za mě úplně perfektní věc a hrozně si tohle užívám, když vždycky někam jedu, že prostě vezmu tuhle kapsu a vymývám prostě všechno. Co za střílitelnost? Je tam nějaký rozdíl? Tak musím říct, že z mých prvních dojmů, kdy já jsem vlastně tady pistole testoval na střelnici, porovnával jsem si to tak nějak vlastně s Glockem, tak mě
opravdu tady ty pistole oslovily právě tu střílitelností. Jsem ještě vůbec nevěděl, co tady ty pistole všechny mají za věci. Bylo mi to v té chvíli úplně jedno. Já když jsem vlastně k ním vlastně jakoby měl je možnost zkusit, jak to bylo, takže tady jsou pistole a můžu jít střílet. Takže opravdu ta střílitelnost bylo to první, co mě v té chvíli zajímalo a bylo to první, co jsem si zkusil a mě právě ta střílitelnost těch pistolí oslovila natolik, že jsem chtěl vědět víc. Kdybych to měl srovnat nějak s lokolokem, tak ten cyklus té zbraně je trošičku jiný. Za mě osobně tak ten cyklus je rychlejší, ten závěr tak jde rychleji dozadu a rychleji se vrací. Díky tomu tak to kopnutí je takový trošičku ostřejší, ale určitě zdvih té pistole tak je menší a mě osobně i to vyhovuje, že právě vyhovuje mě spíš to jakoby ostřejší kopnutí, který opravdu je cítit, že je spíš přímo do ruky, než aby ta zbraň měla tendenci dělat tohle, takže to kopání je takový opravdu jakoby rovnou dozadu. A co se týče toho zdvihového nějakého porovnání, tak je to tam cítit. Takže opravdu rozdíl v chování tadyhle je, mě osobně tak ta střílitelnost té pistole a to, jak to na mě působí, tak to fakt udělalo dojem a opravdu mě to vyhovuje. I z toho důvodu, tak mě právě zajímalo, jestli by samozřejmě tam byl nějaký reálný rozdíl, jestli by tadyhle ta lepší střílitelnost tak tady mohla mít potom nějaký reálný rozdíl v nějaký třeba střelecký situaci na závodech a tak dále. Takže z toho důvodu tak jsem se s Arkham Fire Arms domluvil na tom, nebo poprosil jsem je o to, jestli bych si tady tu pistoli nemohl vyzkoušet na závody, což mě samozřejmě dovolili, a tady tu pistoli tak mám teďka půjčenou, odstřílel jsem s tím aktuálně asi 4-5 závodů. A ještě pár závodů s tím plánu dělat a na konci mýho testování tak bychom si udělali potom přímý porovnání právě s Glockem a ještě třeba s Shadowem nebo s nějakou pistolí v podobné cenové kategorii. Takže co se týče aktuální střílitelnosti tady těch pistolí, tak se můžete těšit ještě na další video, kde si to potom napřímo porovnáme s Glockem a řekneme si, jestli, protože pocitově tak ta střílitelnost je opravdu je lepší. Je to prostě znatelný, cítíte se s tou pistolí líp, ale otázka je, jestli tam je nějaký reálný vliv a to si právě řekneme v tom dalším videu. Jinak, když jsem se bavil o té cenovce, tak cenovka tady těch pistolí je, myslím si, že 35 tisíc v základní variantě, bez optic ready a bez závitu a potom tak se tu stupňuje s optic ready, tak si myslím, že to nějakých 37, něco takového. Mohlo by to vypadat, že je to opravdu hodně, každopádně potom, co jsem měl možnost navštívit tu jejich výrobu, což byl opravdu velmi příjemný výlet pro mě, tak dokážu tu kvalitu té pistole ocenit mnohem víc. A i potom, co jsem měl možnost tady tou pistoli nějak fungovat, nějak si zkusit nějakou delší dobu a co jsem si na tu pistoli zvyknul, tak popravdě bude mě bez téhle té pistole možná docela smutno, protože opravdu si ji užívám a hnedka jak tu pistoli chytnete do ruky, tak ta kvalita z toho zpracování tak je vidět prostě na všech dílech. Nikde nenajdete žádný ostrý hrany, nic takového. Všechno je nádherně obrobený a opravdu v té jejich výrobě tak na to dávají opravdu jakoby velký důraz. A celkově mi osobně tak se fakt jako hodně líbí ten přístup, který jsem tam mohl vidět a jsem za to fakt rád, protože jsem si díky tomu tak jako mnohem víc uvědomil, s jakou péčí se potom každý ten kousek tady pistole vyráběl a působilo to na mě tak, že opravdu každý díl je několikrát kontrolovaný a že na tu výstupní kontrolu se klade velký důraz. A jinak vůbec to nebylo tak, že bych tam ve Varech, že bych byl jako někdo prostě extra, před kým najednou všechny nedostatky, tak se prostě musí schovat s klukama, co tadyhle ty pistole vyrábějí, tak jsme si opravdu fajnově pokecali od Arkham Firearms až po AR-15 a další věci. Zároveň tak bych tady chtěl samozřejmě taky celému týmu Arkham Firearms poděkovat za opravdu fajn den a za velmi milou a nenucenou atmosféru při mý exkurzi. Opravdu jsem si návštěvu té výroby užil a dozvěděl jsem se spoustu zajímavých věcí a musím říct, že výroba jako taková a celý ten proces, než se z kusu kovu stane tato krásná pistole, tak na mě opravdu zapůsobily. Takže myslím si, že to by byl asi hezký závěr k tomuhle videu.
pokud vás tady ty pistole zaujaly, tak samozřejmě nejdůležitější je vždycky, aby si člověk ty pistole vyzkoušel sám, aby zjistil, jestli mu to dává smysl, jestli se mu z toho střílí líp a jaký tyhle pistole jsou. Mám takovou aktuální inside informaci, kterou vám tady prozradím, že tady ta pistole bude na 99% na vyzkoušení na střelnici Trigger Service, vlastně na tady tu střelnici, já rád jezdím trénovat, jezdím tam často trénovat, dělal jsem na ní i video, bude to mít zase hozený dole v popisku a tady na té střelnici si budete tuhle pistole moc vyzkoušet. Určitě až tomu tak bude, tak vám to dám hnedka vědět, takže budu moc rád, když mě tady taky dáte odběr a budu hlavně moc rád, když mě tady napíšete komentář, jak se vám tady ta pistole líbí, co si o tom myslíte, co vám přijde jiný a tak, a hlavně budu rád, když napíšete, jaký máte dotazy k tady ty pistoli, protože v dalším videu, v pokračování právě v tom střeleckém porovnání, tak bych na všechny vaše dotazy moc rád odpověděl. Tak jo, to je opravdu ode mě už všechno. Já vám moc děkuju, že jste se koukali na tohle video a jinak jako vždycky. Ať už máte cokoliv za pistoli, tak s tím hlavně nezapomeňte pořádně trénovat a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se a ahoj.